nejlepší kapela dneska? Benzinačka. Rok je tady super, jsem tady po třetí, vždycky. Jinak pohodě. Taková kapela v ose, taková kapela slavíku, falešný krouček v nose a prachy uložený v šatníku. Taková kapela přijede, taková kapela se převlíkne, taková kapela zahraje, taková kapela zkasíruje a jede pryč. A co? Banku vždycky skvěle. Tak. Ale je to pecka. Je to výborný, každý rok. Akorát jako vždycky ty marsky chybí krátky. Mně se hraje dobře vždycky. Jako. Akorát je to vždycky strašně krátký. Čekají a